Čau, tady mafiáni! Hello. A je tu další video. A dneska vychází Mafie definitivní edice. Přesně tak, Michale. No, Vote už si tady pepsinu. No proč jsi mě tady vylilo celý, já to mám nahrkaný moc. Ach jo, no. No. No nic. Asi bychom si mohli jako zahrát tu Mafii definitivní edici. Ale my nemoc na to nemáme peníze. No, to je taky pravda. A jako Skip Wonder nám ji přece koupí. No. A než natočíme první video z nějaký mafie, tak budeme prostě furt dál točit mafii první, originální. Jako někdy bychom taky mohli natočit už video nějaký z mafie. Já jako ty logo stahuju. Mafie stojí tisícovku, na což fakt nemáme peníze. Hele, začneme streamovat na Twitchi, on nám bude někdo dát donaty určitě. Jasný. Hele, video závody s Boltem. Komu fandíš, Šimone? Hustý, no tak si tady vyspelujem závody, které ve hře vůbec nebudou, ale... No. To tam dal ne, nebo to tam myslíš bude? Tak to tam dal sám asi. To je nějaký pomalý, no tak jako je to dobře, teď to je nejpomalejší auto. Ale jako nějaká velká pozice tam je. Jak kdybys nevěděl, kolikátej seš? To je 16. Počkej, jo, oni tam znovu udělali to, že někomu na začátku vybouchne motor. To jsou balíky, no. To je quest dnešního videa, protože nevíme, co už říkat. Přijďte třeba na v neděli na stream u Agraulu se bude pan Vávra, takže přijďte a naschledanou, pane Šimon. Naschledanou.